rámci energetické ekonomiky může být, nebo co vás může potkat. Byl bych strašně rád, kdyby ta diskuze byla opravdu věcná, podmínky a moderování diskuze povede tady Pavel, protože jsem lehce hlasově disponován, a tak to mladý člověk máme. Samozřejmě budete mít dostatek prostoru k tomu, abyste se na otázky doptali. On vás seznámí s tím, jakým způsobem ta veřejná diskuze nebo debata bude probíhat. Jde o to, že jsme rádi, jak jsem řekl, tu věc podali informativně v tuto chvíli a jako zastupitelstvo obce nechceme o těch věcech rozhodovat úplně sami bez vás. Samozřejmě nějaké přesně máme, těch informací teď kvůli, které máme daleko víc než vy, si myslím, protože ty jednání vedeme v širokém okruhu a následně na tuto veřejnou schůzi nebo debatu by měla následovat anketa, kde by se byli rádi, tak, abyste se jich zúčastnili co největším počtu a získali jsme váš obecný názor k tomu, jak se k té věci stavíte, jak je vnímáte a následně z toho mohli odpovědně rozhodovat. Vím o tom, že v prodejnách i místech probíhají místé petice nesouhlasné. Samozřejmě je to dobře, pokud projevujete svůj názor. Zatím samozřejmě, jak říkám, není to rozhodování, protože už mám těch informací, které to jsou nejvíc, abyste se potom tom těch informací mohli rozhodnout. Nebudu to zdržovat, předám slovo Pavlovi. Děkuji za předání slova. Já teda pomyslám do řečních věcí. My teda požádáme o představení jednotlivých prezentací všichni tři zastupitelé zároveň. A až potom jsme se přidali k té diskuzi, takže byste mi říkáte do té otázky, že vy dvě poslouchejte, připravte si otázky a potom na ně odpovíme. Prosím, mluvte k věci, jak říkal pan starosta, hledejme se, je to poklidu, takže potom vás vyzvu a budeme odpovídat na naše otázky a pokusíme se odpovědět na všechny naše otázky. Takže já poprosím první zástupce z ČEZu, říkám, že tady svou prezentaci. Krásné odpoledne, dámy a pánové, dovolte, abych vás přivítal za společnost ČEZ obnovitelné zdroje. Nejprve začnu krátkým představením. Společnost ČEZ obnovitelné zdroje je členem skupiny ČEZ a jejím úkolem je rozvíjet a připravovat projekty obnovitelných zdrojů energie, které budou následně realizovány a provozovány akciovou společností ČEZ. Moje jméno je Pavel Prchal, pracuji jako projektový manažer větrných elektráren. Spolu se mnou je tady můj kolega David Petra, který má na starosti analýzy lokalit pro větrné elektrárny. Nejprve si řekněme, proč vůbec tady dneska jsme, co nás vlastně motivuje k tomu, abychom hovořili tady o nějakých projektech tohoto typu, třeba i u vás tady v lokalitě. Tím hlavním důvodem je, abychom si zajistili i do budoucna energetickou soběstačnost, to znamená dostatek energie, a to především ze zdrojů, které jsou nízkoemisní, případně bezemisní. Statistika říká, že v roce 2022 byla téměř polovina energie v České republice vyrobena v uhelných elektrárnách. Další skutečností je, že uhelné elektrárny v současné době postupně jsou vypínány a demolovány. Příkladem může být třeba elektrárna Krumlov 1, kterou společnost ČEZ už kompletně zlikvidovala a další budou následovat. Ten důvod je jednoduchý. Cena elektřiny z uhelných elektráren je zatěžována tzv. Emisní povolenkou, čili jakousi daní za to, že produkují vlastně velké množství emisí, popílku a tak dále. A cena té emisní povolenky už natolik vzrostla, že energie, kterou vyrábějí tady tyto uhelné elektrárny, už je prakticky nekonkurenceschopná, není zajímavá na trhu. Takže nám reálně hrozí, že během několika let právě téměř polovina energetické bilance České republiky vlastně bude jako odstavena z provozu a řešíme problém, čím to nahradíme. Samozřejmě primárním zdrojem energie v České republice stále bude jádro a společnost ČEZ na tom také intenzivně pracuje. Nicméně musíme si uvědomit, že nejpokročilejší projekt na dostavbu nového bloku třeba v Dukovanské elektrárně nebude uveden do provozu dříve než v roce 2036, spíše později. Takže nám reálně hrozí, že Česká republika, když jsme si stále říkali mnoho let zpátky, že máme energie na krytek, že ji dokonce ještě vyvážíme, i v tom zmiňovaném roce 2022 jsme ještě poměrně značné množství energie vylezli, ale jak už jsem říkal, více než polovina tady toho množství, které byla kryta právě těmi zdroji, které už dnes nemůžeme počítat do budoucna. Takže samozřejmě jádro, to je jasné, s tím budeme počítat a na něm pracujeme intenzivně, ale jeho na
nástup bude velmi pomalý. Takže potřebujeme ještě nějaké další zdroje, které budou rychleji k dispozici. A jednou z těch možností jsou právě i ty zdroje obnovitelné. Neberte mě prosím za slovo, neříkám, že celých těch 50% našeho energetického mixu nahradíme pouze fotovoltaikou a větrníky. To samozřejmě není možné. Budeme pracovat i na dalších zdrojích, třeba na paropilových elektrárnách, rozšiřujeme kapacitu i v těch vodních elektrárnách, které jsou ale podstatně obtížněji připravitelné ty projekty. Ale jednou z vlastností právě i té fotovoltaiky a větru je, že pokud si projedou tím povolovacím procesem, tak jsou schopni poměrně rychle dodat aspoň nějaký výkon do té naší energetické soustavy. Samozřejmě s tím souvisí také celková změna našeho energetického mixu, ale i také na straně spotřeby. Čili ty legislativní předpisy, které vlastně aplikují nejenom státy Evropy, ale celého světa vlastně na své energetiky, tak postupně tedy směřují právě té nízkoemisní energetice a tím pádem vlastně i ke změně toho energetického mixu, čili útlum uhlí, rozvoj obnovitelných zdrojů. V České republice větrné elektrárny pro vaši představu v tom roce 2022 kryly necelé 1% naší energetické spotřeby. Přitom je spousta studií konzervativních optimistických, které říkají, že naše energetická soustava by bez problémů zvládla 10%, klidně i 15% podíl větrných elektráren, které budou doplněny fotovoltaikou. Zatím ta situace je spíše opačná. V České republice je většina obnovitelných zdrojů právě fotovoltaických. Jenom pro vaši představu, tak fotovoltaika tvoří dnes už výrazně víc než 2000 MW instalovaného výkonu u nás. To je pro vaši představu mnohem víc, než mají třeba ty Dukovany. Kdežto větrné elektrárny mají u nás pouze asi 350 MW. Vlastností fotovoltaiky a větru také je, že tyto dva zdroje se umí velmi dobře doplňovat. Když si vlastně promítneme výrobní křivku fotovoltaiky a větru, tak zjistíme, že se velice pěkně vlastně překrývají v tom smyslu, že třeba v zimních měsících, když méně svítí slunce, tak zase mnohem více fouká, a naopak v létě zase, když méně fouká, tak mnohem více svítí. A ono je to v tom rytmu jakoby vidět i třeba během měsíce nebo i týdne, že vítr a fotovoltaika spolu velice pěkně korelují. A dokonce naše zkušenost je taková, že tyto dva zdroje se dají dobře doplňovat vlastně i v rámci připojení do jednoho přípojného bodu, že distribuční společnost vlastně tuto kombinaci dokáže velmi dobře akceptovat. Takže to jsou jakoby ty důvody, na které nás motivují k tomu, abychom na tomto pracovali. Na dalším slide nebo další kapitolu mé prezentace je, jaké možnosti spolupráce vlastně s obcí tady máme. My jsme to velmi podrobně už prezentovali na zastupitelstvu obce, takže já vzhledem k tomu, že mám omezený časový prostor, tak nechci tady zabíhat do nějakých detailů, ale dá se obecně říct, že spolupráce s obcí by se odehrává zhruba tady v tomto duchu. To znamená, nejprve samozřejmě probíhá nějaký výběr lokality, představení vám jako občanů a teprve na základě vašeho rozhodnutí, respektive potažmo rozhodnutí zastupitelstva obce, tak přistupujeme případně k nějakým dalším krokům. Čili znovu říkám, dnes je to pouze informativní zkuska, ničemu se nezavazujete a bez vašeho souhlasu my tady žádné další kroky ve vašem katastrálním území podnikat nebudeme. Nicméně, pokud bychom se hypoteticky dohodli, tak spolu uzavřeme takzvanou smlouvu o spolupráci, kdy nám vlastně jakoby oběma našim subjektům si tím dáváme najevo, že tedy táhneme, jak se říká, za společný provaz, že máme společný zájem zkusit, říkám ještě jednou zkusit, protože nás čeká docela dlouhý povolovací proces, takže zkusit rozvíjet projekt třeba té větrné elektrárny v katastrálním území vaší obce. Následuje potom zajištění pozemků, to znamená, že vlastně se snažíme ty elektrárny umístit jakoby v té lokalitě, takže už jednáme s konkrétními vlastníky pozemků, současně si také ověřujeme větrný potenciál v té lokalitě a probíhá také takzvaný biomonitoring, to znamená zkoumání, jestli v té lokalitě není přítomen nějaký třeba zvláště chráněný druh živočicha, důraz je kladen na ptáky a netopíry. Návazuje potom zpracování vlastně odborných podkladů, studií, tím se myslí například změna územního plánu obce, posouzení vlivu na životní prostředí, anebo to dnes jakoby novinka, to jednotné environmentální stanovisko, které vydává krajský úřad. V tom vlastně pracujeme také v režimu toho engineeringu, to znamená vlastně skutečně už probíhá ten postupný development. A typicky ve fázi, kdy se dostáváme do územního řízení, kdy máme jakoby už reálnou šanci, že ten projekt dopadne dobře, tak zakládáme spolu s vaší obcí společnou projektovou
společnost, čili uzavíráme vlastně druhou smlouvu. Jedna smlouva je na začátku, která říká, že to chceme zkusit. A pokud se nám podaří projektním povolovacím procesem, tak v určité fázi je tady druhá smlouva, kdy vlastně obec se stává spoluvlastníkem toho vzniknuvšího projektu. To je jeden z modelů spolupráce, který obci nabízíme. Potom následuje výstavba, čili jako realizační fáze, kterou už, jak už jsem říkal, režíruje právě ČES AS a stejně takto následné provozování. Model spolupráce s obcí, jak už jsem naznačil, máme těch modelů několik. Preferujeme, protože je to pro vás asi z hlediska toho výnosu nejzajímavější, tak právě ten společný podnik, kdy ta obec vlastně v té fázi územního povolení rozhodnutí získává nějaký definovaný, v našem případě 5% podíl na tom projektu. Nicméně jsou i jiné modely spolupráce, například plánovací smlouva, ale o tom už jsme, jak jsem říkal, informovali podrobněji zastupitele. Pokud se o tom chcete bavit více, můžeme v diskuzi, teď s tím nechci zdržovat. Dalším vaším nějakým benefitem nebo možností, jak s námi spolupracovat, je, že vlastně společnost ČES Obnovitelné zdroje je pouze jedním z členů skupiny ČES. Skupina ČES je tvořena řádově desítkami firem a některé z nich jsou právě zaměřeny právě i na tu spolupráci s obcemi, takže můžeme navázat kontakt i v jiných oblastech, jako jsou třeba právě zdroje fotovoltaické, třeba typicky na obecní budovy, případně veřejné osvětlení, máme takové produkty, vlastně, které znamenají modernizaci veřejného osvětlení, úsporná řešení, nejenom v budovách, ale právě i na straně té spotřeby, případně samozřejmě rozvoj elektromobility a celkově energetické vlastně řešení pro různé účely, když to tak řeknu velmi stručně. Tady dole jsou pak nějaké příklady právě těch aplikací, které už v rámci skupiny ČES s různými subjekty typu obcí, ale třeba i velkých společností proběhly. A nyní bych se rád dostal k tomu, co to dneska vlastně znamená, když si řekneme větrná elektrárna. Asi vám to nemusím nějak zvlášť vysvětlovat, jak větrná elektrárna vypadá, jak funguje. Konec konců stojí tady dvojice strojů nedaleko od vás úplně u vesnice Věžnice, kterou provozuje právě skupina ČES. Nicméně musíme si uvědomit, že technologie větrných elektráren, stejně jako technologie jiných oborů lidské činnosti, podléhá určitému vývoji. A ten vývoj v tomto případě směřuje především ke zvyšování účinnosti těchto strojů. A zvyšování účinnosti sebou automaticky přináší u větrných elektráren zvětšování rozměru. Čili abychom zvýšili účinnost toho stroje, zlepšili efektivitu využití toho větrného potenciálu lokality, tak musíme zkusit zachytit více energie z toho větrného proudění a to sebou přináší zvětšení rozměru především těch rotorových lopatek, neboli té vrtule. Takže zatímco větrné elektrárny u Věžnice dneska reprezentují vlastně takovou jakoby generaci elektrárny, která už dneska odchází z trhu, dnes už se takový stroj v podstatě nedá koupit, tak dnes vlastně v těch projektech právě už uvažujeme o té přicházející nové generaci strojů, jejichž parametry vidíte právě tady vlevo nahoře na tom obrázku. Nejtypičtějším parametrem větrné elektrárny je průměr rotoru, to je to hlavní, protože to určuje, z jaké plochy vlastně tu energii sbíráme. Takže zatímco elektrárny ve Věžnici mají průměr rotoru 92 metrů, tak dneska uvažujeme o strojích, které mají průměr od 130 do 150 metrů. Výška věže se až tak dramaticky nezměnila. Typická elektrárna v České republice má výšku stožáru kolem 1 metru. Vidíte, že tady uvažujeme 110 až 140 metrů, čili tam určitý nárůst je. Nicméně ne tak velký jako u toho rotoru. Takže celková výška té stavby, pokud je lopatka kolmo vzhůru, tak ta špička se nachází ve výšce 200 metrů nad terénem. Díky těmto parametrům ta elektrárna má také podstatně vyšší výkon. Dneska hovoříme o strojích, které mají v té strojovně generátor, jenž dokáže instalovaný výkon být na úrovni 4,5 až 6 MW. Pro srovnání věžnické elektrárny mají každá 2 MW. My tady uvažujeme o nějaké německé technologii Enercon E138, vždycky to označení znamená ten průměr rotoru, nicméně to je ještě samozřejmě na nějakých projekčních pracech. Co je výhodou větrných elektráren a obecně těch obnovitelných zdrojů, to už jsem tady zmiňoval, je ta jejich akceschopnost. To znamená, pokud projdou tím povolovacím procesem, tak se dají poměrně rychle vybudovat. V podstatě během jedné stavební sezóny, tady jsou právě obrázky z Věžnice, nejvíce času právě zabere ta betonáž té základové desky, montáž té elektrárny, potom už pomocí toho jeřábu je během několika hodin, řádově dnů, takže velmi rychlý proces. Tady pak ještě mám vizuální srovnání právě té velikosti těch strojů, tady vlevo a vpravo jsou elektrárny ve Věžnici, to je reálná fotografie a mezi nimi je pomocí fotovizualizace vložená ve stejném měřítku právě ta moderní elektrárna.
případech 3. Někdy slyšíme postav té raději menší elektrárny, a těch více, tak je tady srovnání ještě s jakoby, generací starších technologií. To jsou stroje, které jsou třeba na Zmajevsku u obce Břežany, typicky Vestas V52. Taková menší elektrárna vyrobí asi 1000 MWh ročně, takže bychom ji pro stejné množství potřebovali okolo 10. Dále tady máte jakoby, hlavní milníky toho povolovacího procesu, kolik času to zhruba trvá. Já už jsem to říkal vlastně v té předchozí části, takže jenom velmi stručně řeknu, že ten celkový povolovací proces větrné elektrárny u nás zabírá minimálně 6, raději 7 let. Probíhají nějaké legislativní změny, které by to měly urychlit, ale zatím na ně spolehat nemůžeme. A na konci životnosti elektrárny, která je plánována zhruba na 25 let, je potom povinností investora tu elektrárnu zase zlikvidovat, demontovat, recyklovat a lokalitu uvést do původního stavu. S tím máme ve skupině Česku svoji zkušenost. Tady je konkrétní příklad z Orlických hor, kde obec Nový Hrádek měla 4 staré elektrárny, které patřily ČEZu. Po dohodě 3 elektrárny byly kompletně zdemontovány, recyklovány, s tím je taky ta základová deska, jak vidíte, a jedna elektrárna posloužila jako rozhledna. Takže v této chvíli vám děkuji za pozornost a předávám slovo kolegovi, který už vás seznámí s tím vlastním projektem. Analýzy
stačí a všichni mi slyšíte, nebo mám svůj mikrofon. Je to pořád. Jinak vidíte se na moje jméno, někteří vás znáte, já budu v Budišině, pocházím od rodiny Slámových a pracuju nyní ve svazku, svazku odborů a kanalizací. Asi se možná ptáte, proč zrovna svazku odborů a kanalizací, který prezentuje v oblasti vlastně energetiky, tak brzo se to vlastně dozvíte. Ta prezentace je hlavně o tom, naším nápadem je vlastně využít ty naše možnosti, ty naše kapacity k tomu, aby společně s těmi obcemi, kterými tvoříme ten svazek, což je 84 obcí, což je velká... což je velký počet, 84 obcí a svazek byl založený v 93. roce. Tak jenom abyste věděli, že vlastně ta spolupráce je dlouhodobá, a do dneška vlastně my vám tady v Níškově dodáváme vodu a vlastně čistíme odpadní vodu Níškova vodu. Svazek vlastně za tu dobu se rozrostl takovým způsobem, že má 6 miliard majetku a to je ten majetek, který vlastně byl vložený a je v rukou těch samotných obcí. Takže jenom abyste viděli, vidíte, že jsme vlastně 22. v České republice. A také díky tomu, že obce vlastně také vstoupily do toho svazku a udělali velké sdružení, tak v dnešní době vlastní vodárenskou společnost, to je vlastně ta společnost, která vám vždycky přijede, když potřebujete nějakou opravu nebo cokoliv vlastně vyřešit ve starou vodě nebo i kanalizaci, když stavíte nový minutek, vždycky komunikujete s vodárenskou společností, tak my jako svazek vždycky tam vlastně je 19%, ale jako obce z jiných regionů, včetně nás, tak vlastníme tady těch společnost 10%. Takže je to vlastně majetek těch obcí samotných účení k tomu, aby spravoval tu vodu a čistil odpadní vody. Co se týče těch úspěchů, tak díky té velikosti, tak svazek vlastně hospodaří každý rok s nějakou půl miliardou. Vlastně nedávno, jestli jste si všimli, tak jsme tady rekonstruovali na kanalizaci, která byla náš JZD. A samozřejmě vždycky, když se staví nový pozemky, tak většinou vlastně ty zahájení, ty práce jsou z vodovody a kanalizace. Jinak pravidelně vlastně každý rok minimálně jeden nebo až dva projekty realizujeme novostavek kanalizací a člověk v našich členských obcích. Ve většině případů teď jde o malé obce a v současné době máme příslib od ministerstva dotace vyšší taky 100 miliardy. Máme ve výsledku připravených 5 projektů, které budeme realizovat a potřebujeme papíru je vlastně nějakým způsobem rozprocesovat. Takhle jenom krátce vlastně o našem svazku. A vlastně tato prezentace už má být vlastně energetické společenství, o kterým uvažuje svazek založit. Respektive svazek dostal od ministerstva životního prostředí 1 200 000 korun, 200 000 na ověření té možnosti a návratnosti do smyslu plnosti takového energetického společenství. Na čem jsme to vlastně jako vymýšlení zakládali, když jsme diskutovali už na předsednictví taky ze starosty. Je to skutečnost toho, že vlastně svazek existuje více jak 30 let, funguje ta spolupráce, navzájem si to obce věří a myslím si, že dokonce i samozřejmě máme ve svazku velké města, nebo i malé obce, ale ve většině případů ty velké města dávají ohled, berou ohled na ty malé obce, že samozřejmě mají méně hlasů, ale snaží se jako ty velké města je respektovat a nabízí mimo jiné třeba solidární ceny. To znamená, když malá obec má dlouhý vodovod, málo lidí, takže to čerpání vlastně musí tu na jednoho člověka by mělo být na obrovské peníze, tak ten svazek vlastně to rozuměl.
se samozřejmě propisuje do ceny vody. Takže naše úvaha byla taková, že pokud se povede a bude dávat smysl založit vlastně takové společenství, tak bychom dokázali si ponížit náklady na elektrickou energii a de facto tím kontrolovat první řadě vodného a stočného. Jinak jeho operace ukočím, jenom abyste věděli, tak cenu vody, cenu vodného a stočného jsme i ve vztahu k inflaci snížili za nějaké 3-4 roky takovým způsobem, že my jsme původně přistupili, ty ucazovali v 10. pořadí vlastně dražší ceny vody v republice. Dneska jsme na 35. místě. Snažíme se opravdu pracovat s prostorem tak, aby jsme vám nezohledňovali tu inflaci. Mimo jiné, například měli známé letos, na letošní rok jsme navyšovali o necelých 5% a inflace vlastně, která byla registrovaná v rámci těch nákladů, se pohybovala přibližně kolem 11%. Takže opravdu se snažíme tohleto nějakým způsobem pracovat a tohleto je jeden z našich nápadů nebo myšlenek, jak vám to zpříjemní. Co se týče toho třetího, tak samozřejmě s ohledem na legislativu evropskou, tak dochází k tomu, že vlastně každá velká společnost, což podává se jak svá společnost je, a svazek, který má velký majetek, tak musí pracovat s tím, aby ty náklady nebo respektive spotřebovaná energie byla co nejvíc zelená, když to zjednoduší. Takže to je v době naplnění jednoho z dalších kritérií nebo cílů. Co se týče toho na té druhé straně, jak to vypadá, na straně těch obcí, tak ty obce už samozřejmě dávno realizují různé investice do svých budov. Ať už snižují energetickou náročnost ve smyslu zateplování, nebo v případě instalují fotovoltaiky nebo jiné druhy zdrojů energie, hlavně té zelené. Investice probíhají zpravidla v budovách obecních úřadů, kulturních domů, škol a dalších objektů. A my jsme přemýšleli nad tím, že v rámci právě těch objektů je možnost získat velký přetok, který by se dal využít právě v tom prostředí energetického společenství. Jde o to, že vlastně, když obec nainstaluje fotovoltaiku na kulturní dům nebo na soukromý, tak tady vlastně je minimální spotřeba. To samé, když řekneme školka, tak tam máte omezený čas, kdy máte tu spotřebu. Případně obecní úřad je to samé. Vlastně ve většině případů je to odpoledne po smínu si půjde pouští průdovy, nebo sokolovně největší využití je většinou odpoledne večer. Takže vlastně ty časy, kdy se vyrábí z energie, tak vlastně se ty budovy nevyužívají. Naše myšlenka je taková, že pokud by se vytvořilo energetické společenství, tak by tady ty přetoky, samozřejmě by záleželo na legislativě, jak se dosvání vlastně takový ty OZE 1, 2, 3, 4, respektive tady ten konzum 3, 4, tak vlastně ty přetoky z obce by přešly vlastně na vodárně spolupcovou společnost. Tam, kde vlastně máme tu spotřebu kontinuální celý den, každý den v roce. A ta myšlenka toho společnosti je taková, že pokaždé, kdy se produkovat velké množství energie, elektřiny, tak by se to přenášelo a společenství by si nastavilo výkupní ceny. To znamená, že by garantovalo obcím, jakým způsobem a za kolik by se v tom konkrétním procentu nějakého období vykupovala vlastně ta zelená energie, kterou byste nespotřebovali v těch budovách. A následně by se spotřebovala pod vodárenské akciové společnosti. A tady ta situace by byla výhodná pro všechny strany. Pro obec, která by měla garantovanou cenu, nikoli že by to většinou fungovalo na trhu, že vlastně když se vyrábí hodně, tak ta cena klesá, v některých obdobích dokonce jde do minusu, a nebo když se vyrábí málo, tak ta cena na trhu by stoupá samozřejmě, ale není to velké okamžiků. A naše společnost
společnost, tak vláda si aktuální společnost by zase vyhrávala na tom tu skutečnost, že třeba nakupuje něco dražší elektřinu. Nicméně v ten okamžik, kdy svítí teda to sluníčko, tak by mohla třeba o tisícovku, 2000 nic nakupovat. Přestože obec by na tom vyhrávala, tak všechno přes by na tom taky vyhrávala. Vlastně ve výsledku pro obce by to znamenalo, že měli rychlejší návratnost, a pro naši společnost by to znamenalo, že bychom si ponižovali náklady, které souvisí právě s tou úpravou vody a pak se vlastně přepotřebovali. V tomto systému, já to říkám jenom na příkladu fotovoltaiky, ale může tam být integrováno jakýkoliv zdroj energie, může tam být ještě přidán různý druhy jakoby akumulace, který by vedli k tomu, že by ten systém byl ještě jakoby robustnější. Samozřejmě záleželo by na obcích, jakým způsobem by chtěli přistoupit k tomu, aby vás ty kolo třeba zapojili jako občany. Protože samozřejmě předpokládáme, že ty obce si řeknou základní priority a podmínky, za kterých by chtěli, aby to společnosti fungovalo. Jedno z mnoha, který tak nějak slyší u těch obcí a u těch starostů, je, že by chtěli spotřebovávat maximum energie od sebe, katastru obce, pak následně samozřejmě nějakým způsobem zapojit občany a ve výsledku budou určitě chtít nějakým způsobem mít kontrolu nad tím, vlastně kdy a jak budou vybírat odhádací akciová společnost tu energii. Takže toto všechno, tady ty pravidla všechny se dají samozřejmě nastavit a když se na to podíváme, tak my říkáme, že vlastně chceme díky těm penězům, který jsme dostali od ministerstva, je to vlastně projekt k tomu, aby se ověřilo smysluplnost, funkčnost energetického společenství našich podmínkách. V případě, kdy budeme vědět legislativní podmínky, které vlastně budou přijaty, které by se nesměly. A mělo by se ověřovat přínos obce a města, ověření pro občany, ten přínos, ten smysl, a zároveň pro vlastně vodárenskou společnost. Potenciál vlastně je těch 84 obcí. Ta velikost samotného celého společenství může být až 30 MW, možná i víc, záleží, jakým způsobem bude všechno by se nastavilo. Ty pravidla, jak jsem říkal, by se tvořily a vytvořilo by se to zastupitelstvo. Zastupitelé občané nebo starostové, zastupitelé, případně občané, jak se to nastavíte sami. Řešili by se tam různý druhy akumulace s tím, že vlastně jedno z využití té akumulace je vlastně přenesení té energie do veřejného osvětlení. A samozřejmě prioritním cílem pro vás, pro nás, by bylo nějakým způsobem udržení toho rodného a stručeného na té rozumné cenové regulace. Co se týče tady toho, tak vlastně z naší strany my budeme chtít dneska vlastně ověřit si, nebo v průběhu toho jednoho roku ověřit si s českými obcemi, jestli to pak dává smysl, kam by se to mohlo nasměřovat, jak by se to mělo nastavit. A pak následně vlastně by se v případě rozhodlo a vlastně by rozhodlo o tom, jak, jestli by se založilo tu společnost nebo nikoliv. Předpokládáme tady to prostě spolupráci s ministerstvem, se státním fondem, životním prostředí, samozřejmě komunikace s ministerstvem průmyslu a obchodu, který vlastně má plyn v rámci té energetiky. A věříme, že i to společenství vlastně může nabízet pak různý prostor spolupráce s externími společnostmi. Protože ty zdroje by se měly vypářet zejména z pohledu obcí, případně svazku nebo vodárenské aktivní společnosti, ale nevidím ani problém, že by společnost XY prostě se rozhodla, že bude chtít postavit nějaký zdroj energie poblíž obce nebo v katastrálním území nějaké jiné obce, tak se přihlásí do toho společenství. Na základě rozhodnutí těch obcí by byla přijata do konkrétní skupiny, která by byla geograficky omezená a tam vlastně ten zdroj by dodával publiku energii ke spotřebě. Ať už pro občany, nebo pro čističku odpadních vod, nebo pro obec. Takže asi takhle krát.
krátce jenom k mým prezentaci. Snažil jsem se vám jakoby představit ten náš záměr, myšlenku a kdyby byly jakýkoliv otázky, tak jsem samozřejmě na způsob. Děkuji. Děkujeme za zastupci SVK za prezentaci a atmosféris. Já bych chtěl poprosit, jestli byste podávali určitě. Máme tady rád rohlík, to je drahý, protože celosvět v době je to drahý, u nás je to
prostě to, aby ta elektřina tady na Vysočině, respektive na Jemci na Vysočině, aby šla pouze do komunitní energetiky, tak jak to dneska vidíme v zahraničí, jak už je to Německo, Rakousko, tak aby ta elektřina se tady v místě prostě vyrobila a zůstala v městě. Tak, tady už jsme vlastně u záměru na vašem katastrálním území. My jsme teda tuhle lokalitu probírali jak z ornitologie, tak z hlediska krajinného rázu a tak dále. Došli jsme k závěru, že tady na vašem katastrálním území by bylo vhodné realizovat dvě turbíny. Tady vlastně jsme měli ale tady se učí ta čápy a tak dále, takže podle ornitologů a umístění nějakých výkových a tak dále, tak tyhle studie potřebují přesně stejnou metodiku umístování nějakých elektráren a za tímto zdroj si stojíme. Více z našeho pohledu by bylo hlavně větší. Tak, podle ornitologů i běžného vyjádření vlastně se tady budeme potýkat z několika druhy typů, které tu prostě jsou. Víme o nich, každý vystruvání elektráren, který podlíhá velkému spalovacímu řízení, dělá se na to ornitologické průzkumy, který ten tady celý rok a tak dále. Takže víme o nich, pokud by tady s tím zrovna tady s tím byl nějaký konflikt, tak ty zdroje na vaše katastrální území vzniknou. Zrovna na katastrálním území vlastně mezi vámi a Olešenkou se nachází jednou z nejvýznamnějších vlastně lokalit ornitologických, takže tam potom s tím umístěváním víc v té Olešence by byl velký problém. Zdroj Apple. Jak jste si vlastně mohli všimnout, tak tyhle ty zdroje, které tady máme, vzpomínám prostě to, že jsou méně 800 metrů odobydlí, kdy ten zelený kruh je další 200 metrů, to znamená, že jsme 5 km od nejvyššího baráku. Větrná energie, větrná elektrárna prostě musí splňovat hlukový limity. Vlastně denní hlukový limit je 55 decibelů, noční limit je 40 decibelů. Co se týče toho samotného hluku, tak s každými 100 metry klesá hluk zhruba 20 decibelů. To znamená, že těch 800 metrů dneska zajišťuje dostatečnou vzdálenost na to, aby vás to nějak extra nerušilo. Tak. Já si myslím, že to bylo taky za vše. Ty hluky prostě jsou tak, že musíme splňovat 40 decibelů vlastně u prvního baráku, když to dneska, když se vidí třeba kupují tepelní čerpadla, tak to tepelní čerpadlo má vyně taky 40 decibelů, ale je umístěný prostě zástavby a tak dále, takže tam to rušení by nemělo být jako moc větší než klasický konvenční zdroj nebo klasický tepelní čerpadlo. Srovnání s fotovoltaikou samozřejmě je jiný, ale ta větrná elektrárna, jak jste slyšeli, vyrábí elektřinu přesně v době, kdy to ty lidi potřebují, to znamená zimě a v noci. Energetická náročnost České republiky je přes zimu 20% vyšší, tak to asi víte, všichni to elektřinu víte, málo dobrá bazény. A na tom vlastně stojí ten princip komunitní energetiky, protože tyhle ty elektrárny budou zajišťovat dostatek elektřiny na to, pokud jeho ty lidi chce a tak dále budou potřebovat. To znamená, že pokud by se tady měl nějaký zdroj realizovat, tak bychom byli rádi, aby to byl komunitní zdroj, kdy tady vlastně vidíte vlastně předběžný kalkulace, kolik to přinese té obci a v neposlední řadě, kolik ušetříme na jednu turbíně, respektive na dvou za rok a po celou dobu životnosti té elektrárny. Tyhle čísla se vám můžou zdát jako velký, nicméně počítá ten model s tím, že cena elektřiny 5000, to už jsme jednou viděli, to byl cenový strop. Odhad na cenu elektřiny, pokud vypneme uhlí do konce roku 2030, tak odhad
projekt, který máme schválený, kde budeme zkoumat různé druhy zdrojů, taky různé druhy akumulace a různé druhy spolupráce. Takže v ten okamžik nemáme nic omezeného. Bude vždycky závěr na těch věcích, kteří si řeknou, chci to takhle, nechci to takhle. Takže když se určitě si měl informace, není zrušení asi zdroj energie, bude v okolí, protože většinou věcí nevěcí. Který vlastně jako by měl nějaký, ale já takže proto jsem mluvil v té fotovoltaice. Uvažuje se takhle, protože určitě při tom produkce přichází s tím, že někteří investoři chtěli větrníky, ty velký, tak my říkáme, jak si to máme, jak je to vytáhnout, když vyžadujete, že vy jste tady. A pak bychom se už bavili většinou těch nějakých menších zdrojů, třeba na Čovce, na výtávné vody, na budoveme. To jsou ty, které vydávají smysl lokálně. Nepřevýšíme nějak jako velký místo. Takže jenom dneska teda, když se tady mluví o větrníkách nebo o těch, tak akorát ten čas se dává tady nějaký ty argumenty. No, my určitě nejdeme s projektem ve smyslu toho, že bychom chtěli tady u vás stavět větrník. Já jsem se ptám, kdyby zajímalo otázky taky liště, což jsou záhony, jako ochranný pásmo, nebo to záhony? Ty zástupci si se někdo odpoví. Ano, ochranná pásma letiš se samozřejmě do otázky, které pásmo liště v Přemyslavě, zde nemá. Zbytně součástí vlastně toho povolovacího procesu
správně zapamatoval, tak nejprve, co se týče jakoby systematického přístupu tady k této lokalitě, tak samozřejmě s ní pracujeme i pod vnější střechou. Máme k dispozici výstroj software, který vlastně umí modelovat i širší rozsahu ty větrné parky, včetně jejich drivů, které máme na okolí, včetně toho topografického efektu. Máte pravdu, že respektive kolega, pokud bychom měli víc času, tak tady byl schopen prezentovat i přímo modelovou situaci více těch rotujících stínů. Nicméně vždycky máme pravidlo takové, aby pokud tam je nějaká zástavba, tak aby byla až na hranici dosahu toho stínu, pokud tam vlastně vůbec vzniká. Jestliže teda se bavíme tady o této situaci, že jsme na hraně dosahu toho stínu i v těch jarních a pak podzimních měsících, tak se dá přijmout kompenzační opatření, že kdyby teda obec si vůbec nepřála tím stínem být zasažena, tak ta turbína se dá vlastně na těch řádově pár hodin ročních pomoct, kdyby ten stín skutečně dopadl krát už do té obce, ale zase bavíme se o vzdálenosti kolem 800 metrů a více, na takovou vzdálenost ten stín už se dá vydřít. Nicméně, říkám ještě jednou, pokud by tam to bezpečí mělo být, tak jsme schopni a ochotní připraveni ho vyměňovat. Co se týče vaší účastí na těch okolních projektech nebo možností připomínek k těm projektům, tak samozřejmě obce, které jsou sousední katastrální území, tak jsou automaticky vlastně účastníky toho probíhajícího řízení v konkrétní obci. Konkrétně, nebo asi nejvíce podpatrné to bude ve fázi posuzování vlivu na životní prostředí, takzvaná EIA, kde vlastně krajský úřad, který je Vysočina, a jiné krajské úřady mají celkem jednoduché pravidlo, že vlastně vezmou jako nejvyšší bod nebo výšku toho záměru, který se tam posuzuje, vynásobí nějakým koeficientem a tím vznikne vlastně polovní kružnice, do které se vlastně dosáhnou, tam ta kružnice dosáhne do všech katastrálních území, tak jsou automaticky účastníky toho řízení. Takže máte samozřejmě právo, když tady sousedí, ten ta kružnice takto dokáže dosáhnout ještě dál, tak všechny obce jsou účastníky tohoto posuzování a mají právo vlastně vydávat stanoviska, připomínky, které se v rámci toho zjišťovacího řízení toho záměru a EIA vlastně probíhá ve dvou fázích, nejprve zjišťovací řízení, kdy máte právě možnost se k tomu vyjádřit kdokoliv z okolí toho záměru a potom ten investor vlastně dostane od krajského úřadu nějaké vyhodnocení toho zjišťovacího řízení, kde je potom vyzván, aby ten připomínkám těch jednotlivých subjektů se vyjádřil, respektive zapracoval do té dokumentace a případně teda zohlednil třeba v nějakých dalších studiích, které ten záměr vlastně zpracoval. Takže to je potom na další fáze, kde je ta dokumentace. A co se týče připojitelnosti vašich lokálních zdrojů, především těch fotovoltaických, tak zase za nás říkáme, že právě tím, že pracujeme v tom území systematicky, máme tady více záměrů, tak dneska, jak jsem se vám snažil aspoň stručně říct té své části prezentace, tak třeba tady na turbíně, dneska je spolu výkonem minimálně 4 MW, často více. A to je výkon, který už dnes nelze připojit do běžné distribuční soustavy vysokého napětí. Takže za čest říkám, že uvažujeme, že budeme vlastně vždycky ty projekty sbírat vlastně do našeho separátního kabelového vedení vysokého napětí, které bude vyvedeno do rozhodný, kde budeme mít připojit na úrovni 110 kV. Takže jsme vlastně uvolili níž a tu lokální distribuční soustavu tímto způsobem. Stres žaludku. A když na tím
dělali spíše to, že si bychom nešli s dobou, tak dneska žijeme ještě v jeskyni. A době se nebrali, musíme používat. No. Autem všichni chcou jezdit, vlakem chcou jezdit, chcou tamhle manifestovat v Praze, přijdou domů, mají vytopíno. No. My jsme byli v jeskyni ještě. Jak na té vysvětšení, já jsem dneska pohledu kraje, který vlastně schválil nějaký územní plán
skutečně nedivil. Myslím si, že Český rozhlas zrovna je podle mě seriózní médium, které než nějakou informaci uvolní, tak ji má ověřenou, takže já jsem bohužel teda ten, který vám to tady hodně přesně utvrdí nebo vyvrátí, ale pracuji s tou myšlenkou, kterou jsem vám vysvětlil, to znamená, že ta poptávka prostě po té energetické soběstačnosti i v těch lokálních podmínkách jednotlivých staveb je, takže ano, když se to nasčítá, myslím si, že se to může vidět reagovat. Ale že prostě ta energie nám jakoby bude chybět.
stává, že ty podobné solitárny prostě nemají finální studio, kdy opravdu nějaký pouze často léto, březe, kdy teda všechny je třeba nyní hlavní lety, když to chceš umysl najede a tak dále, takže tento zdroj je naprosto nevhodný pro tu celkovou energetickou koncepci České republiky nebo obecně jako lidé. Jako zdroj pro domácnost, ano, dát si někde 5 kW, 10 kW, zase to nedává smysl do baterek, když se sami pro baterek stojí, že to ta cena, ta návratnost těch investic není prostě maximální. Určitě to schéma nelze dělat jinak než na svými většími lokálními zdroji. Pokud někdo si myslí, že dostavba jaderných blokovánek není něco vyšší, je to prostě problém, můžeme v tom nejmenší bloku tady kolegové z Česu postaví, tak budou se blokovánek a všel tady, který tam se dneska produkuje, že to mohou pochopit v jiných plánů a tak dále. Takže pokud to nestihnou nějaké rozumné době, tak to znamená době, jestli jste jenom samozřejmě regionu, je vlastně to mohou fungovat na současné kapacitě, možná si na jeden, dva roky budou vnímat, to je prostě realita. A to si třeba prostě, tady si mám kolega, takže tady máme si říct, že tady máme úplně zdroj, je to pravda, národní koncepci energetické České republiky určitě zájmu mezi nesmysly primární zdroje a zdroje potenciální. Třeba si vědomit, že vodní zdroje nemáme, je jich málo, ty kapacity jsou vyčerpány, máme prostě rychle schválené, že to bude a tak dále, že by ta nová dostala, aby to vyčerpáno, asi kapacity na vás tak zadávalo taky. Další věc moc nemáme. Co se týče fotovoltaik, větší samozřejmě na osobu, že to bylo, prostě solární domů dostatečně špatně. Ty lokality nejsou agrofotovoltaika, je ten, který se rozvíjí, je to dost komplikované, na to bychom to měli celé sezóny další. Potom samozřejmě průmyslové projekty, to bylo super, všude na střechy, kde vždycky to máme na obchodu. Není to reálné, protože všichni budovy byly stavěny s nějakou statičkou, ono se si střech neodpovídá, takže větší fotovoltaiky musí to stavět jenom na hlavní halách. Takže nedá se ten to udělat na 90%, ale to stavě nejde, protože to žádné musí se vystřivovali. A takhle bych se mohl opakovat. Takže bohužel, jak to chcete slyšet nebo ne, rozumím, že to už bylo, že je třeba postavit konkrétní množství internetu, kdy musí se republice v nějakého času, kdy má se nejmu starší, byla samozřejmě Vysočina, je tam rána jako primární lokalita, kde je zmíněný a má největší takový potenciál. Takže z tohoto titulu tady nějaký tlak zvukuje a jen by se to toho, aby ten tlak zpřímil, aby prostě vás to ty produktivní informace, která vás na všechno, ale to všechno tam pozvalo jiným způsobem. A řekl vám, že i v tom možná špatném se vidíte, se to zbývá. A je třeba možná diskuzi bez takový déle, a třeba možná teda všechno, protože třeba to nebude na škole, ale bude to někde jinde a tak dále, bylo by dobré, aby v rámci třeba toho servisu, ať to prostě sdíleno, protože na té Vysočině až taky vykrátky nebude vzniknout a je třeba, aby to bude nepočet pro vás, protože ten vzniknout zde. No, takže to je asi všechno. A to si můžeme ještě. Prosím vás, já ještě mám něco doplnění tady. První, ten dotaz musí tady pan řekl ohledně včera, trošinku tomu, jak je rozumím, ten nedělá dobře, ani to jsou pro vysokým napětí. Nevím přesně, jestli tam něco to indikuje, nebo prostě je to tak. A co se týče tady toho letiště, tak mám to se pozemím, když se tady pozorně zdržuju, tam prostě vidím ty letadla tam lítají větrně, prostě vytahují, a ty tady platí nad náma, to je další věc. A teda další připomínku bych měl takovou, vím, že fotovoltaiky nahradí fotovoltaiky. Čerpaně čerpadla nedáme v žádném případě na to, že tady kamery nebudou chovat. Ale podívejte se, tady jsou třeba, já tomu nerozumím, ale to spíš pro odborníky, aby se na tím třeba zamysleli. Zase máme velmi jeli. Likvidujeme tak, že zase tam šatky je hotovo. Nedali by se náhodou využít tyhle ty prostory pro nějaký ty tepelný čerpadla, kde teda jedou docela teplota, kde se to v případě vydalo zasypat. Bylo by to možná efektivní, v případě nějaký haldy, který
podnikům v rámci energetiky a těm, kteří nám můžou přinést určité informace. Já osobně se beru s krevným rázem takovým způsobem, že zatím u mě převyšuje to, že jestli se mám dívat na 8 metrovou stavbu, tak mě to obrovsky bolí, ale na druhou stranu musíte přiznat to, že nemůžeme stát mimo. My musíme komunikovat a musíme vědět, co se na tom trhu a nebo co se kolem nás děje a ty informace musíme mít. Opravdu sbíráme už poměrně dlouhou dobu a se společností jednáme, dalo se říct téměř rok a ty informace se upřesňují a právě se dá dohromady. S tím, že teda, tak jak jsme se postavili k určitým věcem, jak říkáme, jednáme, odpovíme Pepíkovi na to, že opravdu nebude jednoduchý obránit vůbec výstavbu v okolních sítích, protože každá obec velice striktně rozhoduje o svém územním plánu, o svém územním výstavbě, samozřejmě to je součástí řízení, ale už jsem rád za to, že tady padlo, že bohužel, že se všechno jako taková je předurčená k výstavbě elektráren a nevím, jak to je jednotlivý obce a starostové a dále, budou schopni tomu čelit a nějakým způsobem vyslovit svůj názor. To znamená, tlak je obrovský, bohužel i tím, jak jsme se zúžili do toho místa, kde právě nemáme velikánské letiště a další další věci, tak bohužel po porodci dostáváme další často tím, že ten možná se ustává s tím stroje. Ale jak říkám, jde to dopředu, musíme se kvalit, protože ty informace musíme vypět. Druhá věc je, že teda konkrétně se Svatěm jsme odsouhlasili jako zastupitelstvo memorandum o nezávislé spolupráci a přípravě k energetickému společenství nebo k tomu, jakým způsobem mohou to vypadat. Co se týká další věcí, jak se bránit tomu, aby tři obce bez jakýkoliv souhlasu a další věci, tak je toho komunikace starostů a obce. Na základě toho jsme měli jednání v rámci mikroregionu Polenská, mikroregionu Přemyslavská a Svazku Přížďárská, kam je koníško, který přesně patří. Co se týká přípravy memoranda Přemyslavy, tak zastupitelstvo obce na svém posledním jednání zamítlo připojení se k memorandu Přemyslavská, v tom smyslu, že pro nás bylo velice závazné a nechceme to, aby v určitých článcích se jako obec Nížko zavázala tomu, že u nás bude rozhodovat dalších 14 obcí být naší vůle. Bez naší vůle to znamená, neznamená to, že nemůžeme spolupracovat se společností samostatně, ale rozhodně v tuto chvíli, takže jak zní memorandum Břeclavi, tak obec Nížko se do něj nepřipojuje. Samozřejmě, že v rámci svazku bude to mohla dál. Co se týká dalších věcí, tak teď, protože to byla informativní schůzka nebo debata, vy jste teď slyšeli určité struktury, názory, každý trošičku z jiného ranku, z jiného pohledu. Teď tuto chvíli připravíme, v podstatě nechci jít memorandum, protože memorandum je velice závazná záležitost v tom, když nám přijde odhlasovat 10 lidí a 6 lidí bude pro, tak je to závazná věc. Referendum je natolik závazná, že pan přímalé procentu hlasování v podstatě ovlivní další názor té věce. To je špatné. To znamená, chceme jít cestou ankety, tu anketu chceme opravdu směřovat teď, tuto chvíli, k větrným elektrárnám je takový, v ten se budeme vyjadřovat prvotně, to znamená větrné elektrárny na území Nížko, ano nebo ne. Tam je naprosto jednoduchá otázka. Co se týká samozřejmě společenství a další věcí, tam je to na bázi toho, že tam by to jednání a přípravu mělo mít opravdu patronace zastupitelstvo jako takové a vždycky o nich budete dostatečně informováni, ale ty energetická společenství, že vy když myslíte, že tady nebude stát podniky už pro nás vrtule, tak nebude směřována k tomu, že na území v rámci toho evropského společenství, do kterého se budeme zapojovat, je na území Nížko a bude stát vrtule. Opravdu váš názor pro nás bude naprosto super. Proto je potřeba, aby se ty ankety zúčastnilo co nejvíce lidí. Tu anketu se budeme snažit dostat do elektronického prostředí, dostaneme ji do schránek a dostaneme ji takovým způsobem, ale teď nám je chvíličku čas, protože potřebujeme, aby každý hlasoval jednou, to znamená, aby to ta osoba, která se může vyjádřit, tak pouze jednou. Potřebujeme ochránit osobní údaje, prostě potřebujeme to připravit tak, aby to bylo co nejvíce vypovědějící a pro nás navazující. Konečně stejně v té věci vždycky má to znamená, protože je úplně němce, což je to zrovna zvláště nejvyšší výdat. Ale za měsíc to musíme zpravit na nejvyšší. No, takže my straně, tak to vám stačilo, jak budu mluvit v této věci na všem. Já ještě to jako jste říkal, rozhodně je to společenství.
vlastně potom vlastně na super slavě, jak jsme tomu pracovně říkali, tam je to všechno odsouhlasené, to společenstvo, že by to bylo takhle šlo s těmi ostatními obrazama. Je to bude čistě jenom žádná voda, tak je to hlavně. Zvykáme, no, ale z toho respektive bych vysvětlil, jak by ten systém. A tady na Žďásku existuje 84 tisíc družů do svazku. A aby vlastnil tu velkou společnost, udělala svou velkou společnost, která má hodnotu přes 2,5 miliardy, tak vlastně můžu se vlastně združit s ostatníma okresama. Je tam Blansko, je tam Znojmo, a tak dále. Třebíč, prostě máme celou velkou vydáci. Krom Brna, kterou se můžeme zmínit. A tam, aby jsme se združili tam dohromady, tak se vytvořil velký svazek. A ten vlastně vlastní, prosím si nás, a tu vodárenskou společnost. Ale co se týče energetického společenství, tak ve výsledku, když to řeknu, složit našeho předsedy teďko, dneska, a který na svazku je, tak ten říká, vlastně tímto předbíháme čas. My vlastně předbíháme naši dobu, že my vlastně netušíme, jak to bude fungovat v roce 2026, jaký budou podmínky. Nicméně za tu dotaci, kterou jsme si vyzdávali, my jsme měli za první udělat prověření toho, jak to bude vypadat. Budeme moci komunikovat s ministerstvem ze zkusu těch podmínek, dávat tu zpětnou vazbu. A tím pádem vlastně chci jako to říct, že jsme předběhli ten velký svazek a Brněnsko je odbývnou reakci. Oni stává tady tomu, samozřejmě spolupracují, jsou zákonnictví toho, ale my jsme tím lepší. My jsme ti, kteří jsme přišli s tím nápadem a který budeme zkoumat tady tu věc a pak to vlastně nazdílíme. My pokud uvěříme, že vlastně v tom velkém měřítku to nebude třeba dávat smysl, ale bude to třeba dávat smysl ve měřítku Přibyslavský nebo Spoděší nebo jakkoliv tady, tak my, když už níško nás je tady vlastní, jakákoliv jiná obec a město, tak my vezmeme ten postup a předáme to vlastně tím
chráněný zákonem. A tady máme nedaleko významný prvek krajiny a jmenuje se to kostel svatého Víta Havlíčku a Borova. A tak ve stanovisku kraje Vysočina je provedená výseč, pohledová výseč, ohraničená pepertem a následně železnými horami, to vzdálenosti 10 km od tohoto významného prvku. Tej 10 km začíná tady u pepertu, zahrnuje to velkou ocenici Nový Hory, Volešenku, Přemyslav, až v Brzkou, tedy a tak dále. A v té pohledové zóně se nesmí stavět žádný výškový stavby, které by narušily pohledový poměr. Tady to shrnu a nechci tady let náčet. Takže ty mystifikace jsou tady z této formy nebo platformy ubohy. Čili na lidi, o kterých si myslí, že to jsou vesnický, to je prostě obyčejní lidi, já to nevěřu tak, jak si to myslím, co by to akorát. Tak takovýhle věci se nemají vůbec poučet. Není to podložený žádnou legislativou, tak tuhle to vaše jednání. Firmy, letrny, nebo společnosti, nebo agentury, jak tady se nemáte, to jsou pijavice na rozpočtu státu a sociální sekretář Četu a podle jenom neoprávněný. To prostě zisky nebo zarážíte tam, kde má a který tady žije to mění, když oni dostanou do srdce, takže si z nich postaví větrný elektrárny, který budou používat elektřinu na svoje šerpadla, vyhradla a na takové hovaně. Prosím vás, tady jsme dnešní elektřina, který nedá. Nejhorší na tom je, že stát, který dává na zelenou, jak se říká, zelená úspora a energie, dává taky, tak dávají z rozpočtu značných daní. A my za elektriku máme navýšenou pro půle ty náklady a my to všichni jak blbci platíme a nikdo se nemozve. Jak je to Amen.
jsem schopný mapu několika krajských jednání v rámci této problematiky jsem zčastil. Samozřejmě jsme si vědomi, že podle zákona 120 dosud mohou být jít zastupitelstvo a starosta obce má určité povinnosti občanů. Já jsem ji tady vyslovil. Nějakým způsobem jsem vyslovil tu postup, jakým způsobem tady budeme jednat. Samozřejmě názory jsou velice rozpolcené a jak říkáte, územní plán a plánování území, jeho schvalování, jeho výročí zprávy mají svá pravidla. Samozřejmě jsem si vědom, vím, jakým způsobem a co je zakopené v územní plánování škola. Výročí území plánování škola je v tuto chvíli v revizní zprávě, jeho schvalování a změny budou prováděny teď momentálně nejvyšší době. Ono taky není úplně jednoduché udůvodnit, proč tato stavba v územním plánu nemůže být, nebo z jakého důvodu uzavíráte a jakým způsobem odůvodníte, na to jsou dokonce soudní rozhodnutí. Jsou tady judikáty, které říkají, že územní plán v tuto chvíli, nebo jednání územní plánu v těchto stavbách bylo špatně. Další věc, kterou tady je, vím o peticích, které jsou tady v škole, já jsem zmiňoval na začátku, a i petice mají svá pravidla. Pokud petice bude odpovídat zákonu velice rádnou příjmu a ve chvíli, kdy mi někdo předá oficiálně jako starostu do obce, nevím, kdo je zastupitelů, tak by mě jedna. Ale i ta petice musí splnit svá pravidla, aby petici byla. Pokud petici nebude, budeme to muset dát jako objektivní názor. Děkuju. Já jestli můžu začít reagovat, tak já bych chtěl udělat tady, já osobně se revoluji energie od roku 2014, ještě vlastně do vašeho výboru starosti.
začnu, že jsem tady přišel třeba celé 16. hodiny. Takže za prvé, vy jste nám tady prezentovali nějaký maximální potenciál té lokality, to je naše prostě standardní metodika, ukazujeme, jakým způsobem tu lokalitu lze v krajním případě využít. Ale prosím, ohrazuji se ještě jednou, nezaznělo tady, že nám tady postavíme 16 hodin. Kolega ještě jednou říkal, máme nějakou severní a jižní variantu. V našem konceptu je obec náš partner, čili vlastně už na úrovni úvodních jednání s zastupiteli a sami občany se budeme bavit o tom, které pozice tu dobí, pokud vůbec tady ten projekt dovolíte, aby se začal rozvíjet, tak které pozice tu dobí jsou pro vás přijatelné, které ne, jestli to bude 6, 5, 4, 3, 2 nebo 1 turbína, záleží to takový pouze na vás, takže prosím. Další věc, jste tady hovořil o tom, že čas 10, 15 let zaspal a že si to vypadá, že vlastně je to zdrojové základy naší republiky. Poprosím, abyste tady tohle připomínku směřovali na naše politické představitele. Stát je většinový akcionář ČEZu, zadává nám vlastně vůbec schvaluje strategii naší činnosti do budoucna, že ČEZ dlouhodobě upozorňuje na to, že nám hrozí energetický deficit, je známá věc, takže se to nevyslyšelo, že prostě politici nevyslyšeli nějaké jiné populárnější témata, které lidi prostě slyšeli a na základě kterých je volili, to je mimo ČEZ. To tady prostě nemůžeme my teďka jakoby se obhajovat, že jsme nic nedělali, naopak. Už myslíme, že jeden ten rozklad, který na něm proběhl, jak dopadl na všichni, opět to bylo na nějaké politické úrovni. Takže opět další, prosím, zařadte zpátečku v tomhle směru. A co se týče vůbec té komunitní energetiky, zase zní to velmi krásně. My na to myslíme i v naší smlouvě o spolupráci, je tam klauzule, která v případě, že ta komunitní energetika bude životaschopná, že budeme schopni vám i tady seriózně nabídnout se vším, co k tomu patří, taky samozřejmě použijeme i my jako skupina ČEZ, ale aktuální situace po legislativě zatím není prostě dotažená do finále a je tam spoustu slavných míst a my nebudeme nabízet vám jeden tady něco, co prostě zatím nefunguje. A pokud si myslíte, že budete sdílet elektřinu za nějakou jednou cenu, uvědomme si, že cena elektřiny je tvořená z několika složek a dominantní složkou v dnešní době je cena distribuční, čili vlastně ta regulovaná cena. A pokud kolegové servisu, které nepostaví vlastní distribuční soustavu, tak se vás ta regulovaná složka elektřiny stále týká. A co se týče ceny elektřiny jako takové, tak ty jsou samozřejmě aplikovány zase nějaké mechanizmy tržní, které ani tato firma, ani ČEZ nemůže obejít. Jinak by to bylo zase neprůchozí zadiska zákonu o pravidel pro ochranu vlastně hospodářského trhu. A když bychom si tady představili nějakou mikrokomunitu, která bude napojena na větrnou elektrárnu a fotovoltaiku, tak věřte, že nastanou dny, nebude ani svítit, ani foukat. A v té chvíli budete potřebovat elektřinu zvenčí a budete kupovat elektřinu regulační nebo vlastně nějakou, kterou potřebujete teď hned a ta je bohužel na trhu právě tam než. Takže v té chvíli se celý ten ekonomický koncept tady vlastně té komunity začíná občas od základu. Takže prosím, abychom pro mě toho a se řekli to ne. Děkuji.
třikrát zopakovali, že na Vysočině elektrárny vzniknou a že nebudete těsit, kolik jich bude. Tak to řekněte, ne? Na to nic nejde. Co na to říkáte? Chodíte po Vysočině a myslíte tady na
z Podišárka, který vnímá trochu podobně jako vy. Zavnímal jsem, že vy hlavně tady řešíte, jestli vytrhují vytrhovali krávy nebo ne. Co se týče toho stavění, nejsem úplně obeznámený přesně s každým paragrafem toho stavebního zákona, který má pravidla. Ale třeba v našem případě, když stavíme vodou nebo kanalizace, a když se nepomluvíme s jedním jediným člověkem, a není tam vůbec si pozadný a chloupá se pro něj věc. Tak my máme šance dojít. Ať už se postavíme na hodě, se postavíme, máme šance dojít. Za komunistů to fungovalo na tom způsobem, že se postavil kanál vodovod, který byl přes zahrady. A do dneška tu situaci řešíme. Takže jako ano, za komunistů to šlo, ale trochu uchybuju o tom, že ta situace dneska je posledná ta, že máme větrný kraj, máme které povědět přes už 90% nebo 90% území kraje, kdyby možný zastavit. Takže to je to, že prostě v 100% toho území se dá postavit ten vedení, protože vlastní samý to se tady seště. Nebo obec, prostě když se rozhodne, tak vedení pomáze v kraji, se to potom bude mít nějaký kvíze dál. Takže jako na tajku, jako tezi, bych si dovolil, nic není situace. Druhá věc, já jsem vám říkal, že my přicházíme s tím projektem a budeme si teprve uvažovat o tom, jestli bude dávat smysl, počítat si náklady, výnosy. Diskutoval se tady vlastně ten distribuční poplatek. Já dneska už vůbec netuším, za kolik jsme. My všichni víme, za kolik je dneska, ale vůbec netušíme, za kolik bude v roce 2026. To bylo možné. Tady kolegové to vlastně říkali ještě zů. A já tedy trochu začínám přemýšlet nad tím, kolik lidé udělali Zenvisu celkovou kalkulaci, kolik vlastně kdo z toho získá peníze. Nicméně já jako úplně netuším, z čeho vlastně vycházet. My když jsme to zkoušeli udělat, aby jsme ukázali, kolik vlastně by se ušetřilo. Vám by jsme dobili informaci, kolik o kolik by jsme vám snížili podobní snažení, třeba za to. Však já vám dneska položím ukážu kouře, protože se nemůžu spočítat. Protože předpokladem je velkým předpokladem, že když tady to zbývení se povolí, tak se zvýší prostě tam komunitní jakoby spotřeba. A v ten okamžik se používá vlastně ta distribuční síť. A samozřejmě ta distribuční síť se musí nějak zaplatit. Takže lidi se bude zvyšovat o poplat. Takže lidi se podmění, když děláme ten náš projekt. Je to vlastně ta otázka. Bude to vyplatit se to nebo nevyplatit? Když bude distribuční poplatek vysoký, tak se to nevyplatí. Pokud bude prostě nějaký jiný, tak se nám to vyplatí a vyplatí se to pak mám tak. Ale určitě dneska... Jasně, já vám dneska dokážu vám říct, jestli už mi důležité pro mě, že našeho projektu, to tak bych vůbec uvažoval o tom, že by vstupem jako bylo obřadit, že občané by pro mě se vlastně to dělá, ale já bych si uvažoval, že by občané k nám vstoupili, že ho zložil a vkládali co nás peníze. Tak já vám dneska nemůžu odpovědět, jestli vám vrátím ty peníze za vítel vám zažadá za 30 nebo za 60. Protože to nemůžu spočítat. To je jednoduché. To hrají už si asi nějak začít. Nebo nedají. Takže jenom jsem chtěl říct tady několik faktů, které máme, které vnímáme v rámci dodávací kanalizace. Jsou to prostě někteří jako byly jasný, příští informace, které nejsou operativní. A ten náš projekt je vlastně je hlavně kvůli tomu, že je vysoká vysoká jako nejistota toho, jak to bude říkat. Zároveň jsme se jí vyvolili, jsme se začali že my vlastně se jistou našou tému, budeme dávat zpětnou vazbu, budeme mohli v tom procesu legislativy upravovat ty zákony. Jsou důležitý fakt, protože oni vybrali vlastně 50 zemí projektů a tohle to bude pro ně takový buffer, zpětná vazba. A myslím si, že to může hodně v těch legislativy, že když tak se to bude vyzdávat, já se pracovat, a my se přijímali v tom ta legislativa prostě nemá to zůstat stejná. Celý to bude docela dost utržená. Takže jenom
jsem chtěl dát jenom pár těch slov, který aby když se budete rozhodovat, abyste se rozhodovali na svého vědomého svědomí a abyste si jí rozhodovali nějaké informace, které mají relevanci a nejsou nějaké